Adamku, kamaráde, slyšíš mě? Tak určitě, Jínku, slyším. Ty vole, to jsou nervy, co? To mi povídej, ty vole. Toho nejdu tady, půlka věku. Ještě, aby jsme to tak posrali. Adamku, kamaráde, můžeš mluvit? Můžu jsem sám. To seš ty, Honzo. No nazdar, kamaráde. Teda to jsou nervy, co? Nazdar. Já jsou, ty. Ale je to jedna velká hádanka. Ale ono to nějak dopadne. Ale jako nevím, ty tady někde ke dnu, celá bárka se potápí. Ale ono to snad nějak platné, jestli nám do toho nikdo nebude. Dívaj, Niko, já říkám, že to všechno stojí za vlišpěkáč, jestli mi rozumíš. Mě bolí hlava jak střep. Prosím tě, čet ty otázky. Vejku, to se nedá číst. Já nevím, který vůd to vymýšlel. Vy zžasnou, co to je za blbost. Ale já neříkám, jo. Ale tyhle, to jsou někdy hovadiny. To mi ho vyndej, kamaráde. A slyšel jsi toho Dobeše v té televizi? Já na to koukal ráno, na ty zprávy, pač já jsem večer nemůžu. No, já to viděl večer, no. Já jsem to večer neviděl. Já to viděl večer. Já večer nemohl, ty. Teď já ráno stávám, večer jdu spát. Ale co to tam vyprávěl, ty vole? Že prý studenti gymnázie by měli dělat jenom vyšší úroveň? Ty vole, kdo ho na to ministerstvo posadil, co to je za klauni? No, ale já to viděl večer. A když jsem to viděl, tak jsem normálně myslel, že mě odvezou, jestli mi rozumíš. No rozumím. A to jsou jenom figurky. Člověk to musí mít pořád pod kontrolou, nebo se prostě z toho posere. Tak jak si dopadl, ty vole? No to bylo no hrozný. Ale ty, já vím, že jsme na tom dobře psychicky, jo, blá, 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 ty kecičky, že to jako zvládneme, ale musíme jít tomu štěstíčku trošku naproti, víš co? Tak to je jasná. Ale je tam 30 na škaret a 10 za každý stupeň nahoru, jako klasicky. No jasný, hele, super, super. A my hlavně ale potřebujeme jako nějak nacvičit ten los, to je jako potřeba prostě nacvičit ten los. Haha. Ale tak to je jako hlavně, aby jsme pak nějak byli v pohodě, že jo, zkoukali se trošku na place. To chci si vybrat otázku a pak už jsi v pohodě. To je jasná, ty vole. No ale musíme si nějak promluvit s tím Standou. Si představ, že máš nějakou strategii, on se ti do toho začne šťourat. Oni tam Kroupis seděl, on se ho něco ptal a Kroupis dělal to neví.
Ty vole, tak se s tím nějak domluv, ne? Si ho někde odchyť, řekni, pane Honzí, teď já mám stejný zájem jako vy. Jsme nejvíc, no. No ale ty vole, co, hlavně nesmíme vylety tam opakovat, jako. V tom ročníku pod námi, povinná státní z matiky, no tam je to hodně. Prosím tě, nemluv mi o hovně. No taky mu moc prostě. Ale jdou sem rodiče, já se tě uzvu později. Jo, měj se.